Krásný den, milí diváci. S radostí vítám nesmírně zajímavého hosta, pana profesora jaderné fyziky Jana Raka. Dobrý den, buďte Dobrý u nás, den. Vítám. Velmi jsem se těšila na dnešní rozhovor a myslím si, že si nejenom já, ale diváci naše povídání moc užijeme, protože téma, které asi žijete dnes a denně, realita versus nerealita, tak to bude dnešní téma. Vy jste žil nějakou dobu v CERNu, že? Mm-hmm. Jste pracoval. A kolik je to let, prosím? Já jsem v CERNu pracoval od roku 90 v podstatě, takže už to bude kolem 30 let, že jo, teď. To je krásná doba. Takže jste vlastně byl i u vývoje, urychlování částic, tím je vlastně CERN nejpopulárnější a v podstatě výjimečný, jedinečný. Takže jste se možná každý den potýkal s pohledem na určitý formy reality. Hmm. Víte co, já se domnívám, že jako fyzikové se snaží vlastně pochopit nejvíc jako ze všech možná vědních oborů, co to vlastně je realita, protože my to, co vnímáme, považujeme za jakoby fyzikální realitu. Hmm. Jo. A to mě také jako k té fyzice přivedlo, vlastně to pochopení, co to je a jakým způsobem vlastně realita funguje. A v CERNu vlastně to byla obrovská zkušenost. Já jsem teda pracoval i v USA na tom urychlovači na Long Islandu, jo, na RIKu, a ještě i v Německu nějaký čas jsem strávil Max Planck Institutu, ale tady na těch urychlovačích vlastně nám, co nám to umožňuje, tak je mnohem hloubš pochopit vlastně jakoby strukturu hmoty a interakcí, které tu hmotu tvoří, neboli těch sil, které vlastně drží jakoby tu hmotu a tudíž celou realitu pohromadě. A co, jako říkám, už několikrát jsem někde zmínil veřejně, že vlastně ta moje zkušenost s CERNu mi nějakým způsobem umožňovala, nebo co mě to přivedlo k tomu vlastně jakoby k pohledu toho, že vlastně nějakým způsobem si pozorovatel tu realitu tvoří sám. A v tom CERNu jsem to zažil jako ve smyslu tom, že když jsme měli příležitost jakoby zkoumat produkci nebo ty kolize těch částic při energiích, které ještě nikdo nikdy pravděpodobně žádný jiný experiment nebo pozorovatel takovou možnost neměl. Když se spouštěl ten urychlovač, tak jsme to viděli vlastně poprvně, jako co, kam historie lidstva sahá. Že jo. Tak se vlastně ukazovalo, že jakým způsobem vlastně ta komunita těch fyziků vlastně interpretuje ty měřený data, jo, a na základě té interpretace vlastně vytváří jakoby model a tudíž vlastně i tu realitu, jo, toho, co se tam vlastně v těch srážkách děje. To znamená, to, co já tvrdím, je, že to, co my děláme, každý člověk neustále je, že nějakým způsobem interpretuje svoje pozorování, jo. A na základě té interpretace vytváří model reality, ale co to ta realita ve skutečnosti je, to je už jako, bych řekl, trochu víc filozofičtější otázka. Jo. Tam se vlastně, když jsme se před tím naším rozhovorem bavili v kuchyňce o tom, co to realita je, tak jsem vlastně říkal, že nejblíž, podle mého názoru, k chápání, co to je realita, mají vlastně fyzikové a ajťáci. Jo. A ty ajťáci právě proto, že vlastně na těch technologiích, těch technologiích počítačů a podobně, tak je vlastně svým způsobem se vytvořila jakýsi model, jak by vlastně celá naše realita mohla fungovat ve smyslu počítačových her, umělé inteligence a podobně. Umělá inteligence je dneska obrovská, jako prochází obrovským vývojem. Mnozí spekulují o tom, jestli někdy v budoucnu počítače nabídou identického jako lidského vědomí. Jo? Jestli umělá inteligence bude schopna prožívat to samé, co prožíváme my. A to si myslím, že je taky zajímavé téma. A vlastně
A tím se můžeme dostávat, jakoby, když jako překročíme hranice, omezení, řekněme, jakoby současné vědy, nebo tak, a vydáme se trochu jako za ty hranice ve smyslu spekulace, co to vlastně by ta realita mohla být, tak se můžeme dostat jakoby k otázkám, které už vyplynuly mnohem, jako před mnoha, řekněme před 100 lety, už vlastně, kdy kvantová fyzika ukázala, že klíčovou roli ve formování, co to je vědomí, co to je realita, hraje vědomí. Jo. A to vědomí ve smyslu, že se ukázalo, že vlastně pozorovatel nějakým způsobem interaguje se světem, který se mu jeví, který se mu jakoby zobrazuje ve formě nějakých vlnových funkcí, což jsou vlastně jakési vibrace potenciály, nějakého potenciálu. A ta interakce vědomí s tímto potenciálem jakoby vytváří informace, které pak my interpretujeme jako realitu. Jo? To znamená, že klíčová otázka v tom, co to je realita, což je otázka, kterou jste nastolila na začátku rozhovoru, tak je informace a co to je informace a jakým způsobem vlastně vzniká. A teďka, když se jako dostaneme, když se skutečně zamyslíme racionálně, jo, bez jakýchkoliv metafyzických přesahů a podobně, když budeme uvažovat čistě racionálně a zamyslíme se nad tím, co to vlastně je vědomí, jakým způsobem vlastně vzniká představa, co to je realita, jakým způsobem vzniká ten vjem reality, jo, tak vlastně, když si představíte, že vy pozorujete nějaký předmět tam venku, jo, tak se vlastně dnešní jako představa je taková, že na každý předmět prostě dopadá neustále světlo, jakoby, jako pole fotonů, které se odráží od těch předmětů, dopadají na sítnici oka. Tam se vlastně vytvoří jakýsi elektrochemický signál, který propaguje tou neurální sítí někam do středu mozku a někde v té retikulární formaci, nebo kde se vytváří vlastně jakoby komplexní vibrační stav té neurální sítě, jo? Ale ať jdete kam jdete, na jakékoliv úrovni, pořád jsou to jenom jakési vibrace, jo? Interakce elektrochemické té neurální sítě, jo? A v tom mozku vlastně na nějaké úrovni pak nastupuje vědomí, které pozoruje tyto vibrace a na základě těch daných vibrací vytváří mentální vjem. Jo? Když se podívám tady kolem sebe, vidím tady modrou barvu. Jo? Ale co to je modrá barva? My víme, že elektromagnetické spektrum má vlastně ten rozsah frekvencí elektromagnetického spektra je v podstatě nekonečný. Jo? A jenom nepatrná část z toho je vlastně reprezentuje viditelné světlo. A například modrá barva, nepamatuji si to z hlavy, je třeba 460 nanometrů, nepamatuji si to přesně. A vlastně ta vibrace těch 460 nanometrů se nějakým způsobem zobrazí v té vibraci v mozku a to vědomí pak této vibraci přiřadí vjem modrá barva. Rozumíte? Rozumím. Kterou jsme se tady naučili, že je to modrá. Přesně tak. A to znamená, že vlastně modrá z hlediska vědomí je nějaké číslo 460. Jo? Nepamatuju si přesně, který. Kdežto červená barva je třeba 700 nanometrů. Jo? To znamená nějaké jiné číslo. Teďka pocit hladu je zase jiné číslo, nebo komplex číselný. Jo? Pocit chladu nebo jakýkoliv pocit, jo? Jakýkoliv vjem jsou vlastně jenom vjemy vědomí a neboli interpretace těch dat, informací, které vlastně vytvářejí jakési vibrace v mozku. To znamená, že cokoliv, co je, co existuje, vlastně je zážitek vědomí. Jo? Vaše vědomí se dívá na jakési vibrace, na jakési čísla. To je ten platonský pohled, jo? Že platonská, skutečná platonská realita je, že existují pouze jakoby svět čistých ideí. Ten skutečně jakoby existuje, to jsou čísla, jakoby, jo? Matematika celá. A to, co my pozorujeme, tak jsou vlastně konstrukty číselné, které vytváří, to vědomí nějakým způsobem interpretuje jako viditelnou realitu. Ale
viditelnou realitu. Tím myslím, že jakýkoliv impuls, jakýkoliv signál, jakýkoliv pocit, co máte, jakákoliv abstraktní myšlenka, tak vlastně v tom vědomí interpretuje vibraci a to vědomí interpretuje tyto vibrace jako skutečné věci nebo abstraktní myšlenky nebo pocity hladu, chladu, radosti a podobně. Čili pocity, jednoduše řečeno, to, co zaznamenává pravá nebo levá hemisféra, je úplně jedno? Oboje dvoje v nějakých kódech? No, právě. Teďka... Že vlastně tady nějaký... Něco zažíváme levou hemisféru a vnímáme to jako racionální uvažování, myšlení a tou pravou hemisféru třeba můžeme vnímat něco pocitově. Jsou to všechno jenom kódy? Já se domnívám, že ano. Mm-hmm. Ten jako právě to... jakoby mechanismus, jo. Samozřejmě jakoby chápání toho, jakým způsobem funguje mozek, jo, je samozřejmě obrovsky složitý vědní obor, jo. A teďka tam, kde vznikají prostě reakce na jisté podměty, jo, pomocí EEG a podobně, když budete zkoumat, tak tam se dá prostě samozřejmě dostat do obrovsky, na obrovsky složité pole. V tom já samozřejmě nejsem odborník, ale já se když se na to podíváte trochu jakoby filozoficky, jo, tak otázka je, jakýkoliv elementární vědomí, tomu se říkají, myslím, kvalia, jo, že máte jakýkoliv jakoby element té reality, jo, že vidíte něco jako zelený, že vidíte něco jako předmět oddělený a podobně, to jsou ty kvály a ty elementy té reality, tak ty vlastně vznikají jako zážitek vědomí někde na úplným konci toho řetězu, těch jakoby toho, co dneska jako přijímáme jako klasický pohled, že prostě někde vznikají impulzy, které se pomocí senzorů tělesných přenáší, rozumíte, někam do mozku, ten to nějakým způsobem zpracuje, a pak někde v nějaké části musí vždycky být prostě jakási oblast, kde se všechny ty signály prolínají, a nejenom signály ty, které přichází z těch senzorických, ale i z té šedé jakoby kůry mozkové, kde máte všechnu informaci, kterou jste za svůj život jakoby do sebe jakoby nasála, jo. A všechny tyhle ty existující informace plus ty senzorické, mimochodem při jakémkoliv vnímání, tak vlastně to se taky ví, že převažuje obrovsky ta informace, co už v mozku je, že jo. Že když se vy se podíváte na stůl, tak by jako to, abyste zjistila, že to je stůl, tak vám stačí nepatrná informace vizuální, která se skombinuje třeba z 10% vizuální informace s 90% té informace, co už v mozku máte, abyste určila, že to je stůl. Jo? Rozumíte? To znamená, že vy vlastně jakýkoliv předmět, jakýkoliv zážitek, tak vlastně celý ten řetěz toho, jakým způsobem ta informace vzniká, vibrace a podobně, tak vlastně o tom se dá, to bude součást vědy, může být ještě po dalších miliony let, jestli tady tak dlouho budeme, ale to, co je na úplném konci tohoto řetězu, že je tam někde vědomí, které pozoruje ty vibrace, jo, a vlastně vjem toho vědomí vzniká tak, že na základě těch vibrací se vytvoří zážitek vědomí, že zelená barva, jo. Tak tenhle ten poslední krok, který si myslím, že z jistého pohledu je vlastně fascinující a ten podstatný, jo, tak ten vlastně stojí za hranicema jakoby vědeckého bádání, protože to už je zážitek vědomí stejně jako cokoliv, co my prožíváme. To znamená, že nedá se vlastně z toho vědomí jakoby vystoupit, abych tenhle tu poslední fázi nějakým způsobem popsal, protože to je jediný, co je, a současně i to generuje vlastně zážitek mého vlastního bytí a jakéhokoliv bytí. Takže tam se pak vlastně dostáváme na tu hranici jakoby filozofie a mystiky, jo, která vlastně říká, co to jako je vědomí, aby jsme ho popsali ještě pomocí jakoby racionálních slov.
Což ale současně přiznáváme, že vlastně už ani nejde. Jo? Když připustíme to, že veškerá existence, veškeré prvky té reality kolem nás, tak jsou jenom zkušenosti vědomí. Čili když třeba vezmeme ten stůl, v CERNu urychlíte částice, čili ty atomy se začnou asi rychleji kmitat, a vy zjistíte, že tu vlastně jenom zhluk atomů, dejme tomu zhluk nějakých částic, A tím vlastně člověk zjišťuje, že vlastně všechno je v nějakých kódech, ten zhluk částic dostává nějaký kódy, nějaký program, fungují podle nějakého programu, aby vypadaly jako stůl. Znamená to, že teda žijeme v naprogramovaném systému. V nějakých programech žijeme, které mají své kódy. No, já bych to spíš formuloval tak, jo, že nejenom v CERNu, ale vlastně kvantová fyzika už jako posledních 100 let ukazuje, že když vnímáte hmotu jakoby klasicky, tak vy vidíte stůl nebo nějaké objekty, že jo? Ale jakmile začnete studovat jakoby mikroskopickou strukturu hmoty, tak zjistíte, jak jste správně řekla, že se skládá z jakýchsi elementárních konstituentů atomů a ty atomy se skládají ještě z menších částic a tak dál. Ale co ta kvantová fyzika ukazuje, že tyhle ty konstituenty, ty elementární konstituenty, tak nejsou už klasické objekty, že v tom přechodu od toho makroskopického pohledu k tomu mikroskopickému se ztratila jedna zásadní vlastnost. Jo? A ta zásadní vlastnost je, že ty objekty už neexistují klasicky. Ztratila se ta klasická vlastnost existence. Na ten atom vy se nemůžete podívat, jo? Nemůžete ho cítit, ohmatat. Jo? Ten atom je vlastně abstraktní konstrukt, jo? Který ale vychází samozřejmě z interpretace nějakých měření. Jo? Že jako když se zkoumá prostě na tom urychlovači, tak nejlepší interpretace těch měření, co my jako děláme, tak je taková, že tam někde jsou jakoby elementární konstituenty. Jo? Ale když se na něj podíváte, když se budete snažit změřit, tak zjistíte, že ten atom se chová kvantově. To znamená ve smyslu, že dokavať se jakoby na ten objekt nepodíváte, dokavať na něj nesoustředíte svoji pozornost, neboli dokavať ho nezměříte, tak ten atom existuje jenom ve formě jakéhosi potenciálu. My říkáme potencialita, protože to není potenciál, je to čtverec té vlnové funkce odpovídá nějakému rozdělení pravděpodobnosti. Jo? A to je takový to Descartovo, když se podívá někdo, když se na měsíc nikdo nedívá, je tam ten měsíc pořád? Co myslíte, když se nikdo nedíval na měsíc, bude tam pořád na té obloze svítit měsíc, když to nikdo nebude vnímat? Z tohohle úhlu pohledu já bych byl radikální v tom smyslu, že není. Ten měsíc neexistuje, pakliže ho nikdo nevnímá. Jo. Všechno to, co je, je jenom zážitek vědomí. To je prostě, to je radikální, jak bych řekl, změna úhlu pohledu na to je velmi radikální. Co je realita. Jo. Pro normálního člověka, který si myslí, že všechno okolo něj, co vidí, je realita. I co nevidí, je realita. Jenom třeba o tom ví, že existuje měsíc, že existuje Jupiter, který vychází, mimochodem, jasně. Krásný film. Nicméně, jestli to správně chápu, když teda pozorujete částice a čím větší rychlost a čím větší řídkost, tak možná už to lidské oko není schopné to zaznamenat a tím pádem pro něj to přestává existovat? Ne, to není, s tím bych nesouhlasil. Jedná se o to, že a nerad bych to jako, ale je skutečně jako opakovanost, ale tam je skutečně si nutné uvědomit, že cokoliv vy vnímáte, jakýkoliv element vaší reality, cokoliv, co jste prožila od narození do dnešní doby, jo, jakýkoliv zážitek vjem, tak se dá vlastně charakterizovat jakoby smyslovým nějakým zážitkem nebo abstraktní myšlenkou. Jo? Vy přemýšlíte, máte
vlastně od abstraktních konstrukcí až prostě po ty základní smyslové vjemy, jsou to ale všechno jakési vibrace, rozumíte, které ten mozek nějakým způsobem, vaše vědomí nějakým způsobem interpretuje. Jo. A to znamená, že to vlastně ukazuje i ten rozdíl mezi tou klasickou a jakoby subatomární nebo tou kvantovou úrovní, že vlastně to, co vy vnímáte teďka tady, jo, tak to jsou jakoby předměty nebo objekty nebo procesy, které mají ten senzorický charakter, vy si to můžete ošahat, no. Cítit toto, ale pak vlastně se dostanete do té subatomární nebo do té mikroskopické úrovně, kde to začíná být abstraktní. Jo. Mm. A ten atomární abstraktní svět se chová jinak než ten klasický. Jo. A ukazuje hlavně, vás přivádí k tomu, že podstatou všeho, co je, protože i ten makroskopický svět se skládá z těch mikroskopických. Jo. To znamená, že to je vlastně jakýsi emergentní jev. Jo. To, všechno se to skládá jakoby z těch malinkých součástí, těch atomů a podobně. A vy pak vnímáte soubor těch atomů jako celek, jo. Ale jsou to všechno, vlastně i to zrcadlí přesně vaší zkušenost s realitou, že máte vlastně spektrum od jakoby těch, řekněme, takových těch hmotných vibrací, to jsou ty, které jako můžete senzoricky poznat, a na druhém konci toho spektra je vlastně naprostá abstraktní platonská realita, která je čistě abstraktní. Jsou to myšlenky, které buď generujete, nebo přijímáte, nebo cokoliv, k tomu se můžeme ještě dostat, ale jsou naprosto abstraktní. Vy si můžete jakoby představit, co chcete. Jo. A to přesně vlastně funguje i na té úrovni té reality. Vlastně je to zrcadlení toho, že vy máte jakoby hrubozrné vibrace toho, co vnímáte přímo, a pak se dostáváte i ve vnímání těch objektů té reality vlastně na tu abstraktní úroveň té kvantové fyziky, jak bych řekl, těch subatomárních částic. Ale nic jiného než to, jo, a teďka to je prostě ta podstata toho, čeho se já snažím dneska jakoby sdělit, jo. Tak ta podstata je, že nic jiného než tyto zážitky, ta zkušenost toho vědomí, nic jiného než zkušenost vědomí neexistuje a nemůže existovat. Protože vy, i když byste řekla třeba, ale já s váma nesouhlasím, jako já sám, a existuje ještě něco, co je mimo jako možnost toho mého vědomí, no tak ale tím, že to takhle jako na to pomyslím, tak tím už se to vlastně stává zase součást, zase zážitek, zase zkušenost toho mého vědomí. Mě by zajímalo z hlediska měření vědomí, a nejenom vědomí. Když teda, dejme tomu, že předměty jsou zakódované v kódech, možná i myšlenky jsou v kódech, co když třeba cítíme lásku? Je to též určitý, jsou to kódy, když někomu něco velmi silně cítím, nebo on ke mně, je to o kódech, nebo je to už zase jiný svět, jiný vibrace, který třeba už se nedají, nebo vědci nedokázali spočítat, nebo najít kódy pro ty vibrace lásky. Je v tom rozdíl mezi stolem a citem, jakože třeba pocitem lásky? Jsou to jenom frekvence kódový? No, já se domnívám ještě, jako kdybychom se dostali k pojmu láska. Mi? Já rozumím, no, že ještě by bylo dobré třeba jenom rozlišit jakoby lásku. Já si myslím, že hodně se v tomto jakoby mate pojem jako biologické lásky, ta atraktivita mezi mužem a ženou, ale pak je prostě taková ta jakoby mystická láska. Zkusíme to mystickou, jestli... Bezpodmínečná. Tam je, to je zajímavá otázka, protože já se domnívám, že na úrovni vnímání toho, co prožíváme, každý z nás právě tady a teď, jo, tak na této jakoby úrovni bytí, jo, jsou všechno vlastně, pochází z té platonské reality. Co my pozorujeme, je, že naše vědomí nějakým způsobem pozoruje matice čísel. Jo. Proto jsem říkal na začátku, že ty ajťáci mají
jako k pochopení, co to je realita, taky obrovsky blízko, protože tady vědí, že vlastně vy, když pozorujete nějakou hru nebo nějaký film na monitoru počítače, tak tam někde běží prostě soustava jedniček a nul, nějaký ty matice se tam prostě sypou do těch procesorů a to vytváří zase nějaké jiné soustavy jedniček a nul, které se vysvítí na tom monitoru. A tam je právě to zajímavé. A teďka, kde vzniká ten obraz, tento vnímání té hry? Protože i na té obraz, když se podíváte na monitor počítače, tak tam zase svítí jenom jedničky a nuly, jo? A jak je možný, že vy tam vidíte prostě krásného prince na bílém koni? Jak je to? Kdo ho tam vidí, jo? To není ten počítač, který vytvořil ten obraz prince na bílém koni. To je právě to vaše vědomí, ale ten počítačový expert rozumí tomu kódu, jo, a tím se dostane možná k té hlubší, prostě, co to vlastně znamená, ten rozumí, jakým způsobem funguje vlastně to, co vlastně zobrazí, tak, jak bude interpretovat ty jedničky a nuly vaše vědomí. A protože zná tento kód, tak naprogramuje tu počítačovou hru, takže vy, když se pak na ten počítač díváte, tak vidíte něco smysluplného, rozumíte? Mm. Takže tam se už objevuje ta znalost toho kódu na úrovni těch počítačových her, ale zase to vědomí samo se dívá na jedničky a nuly a ty interpretuje svým způsobem. Tak vzniká ten mentální obraz, ale na tom monitoru zase svítí jenom puntíky jedniček a nuly. Rozumíte? Já to říkám. Rozumím. No, znamená to, že i náš mozek je nastavený na jedničky a nuly? I náš mozek jsou jedničky a nuly. To je to, co chci říct. To je fakt. Cokoliv. Vlastně sám? Právě, jako víte co, i dneska dokonce jsem našel nějaký oficiální článek, nebo respektive mainstreamový článek, kde se vlastně začíná uvažovat o tom, že existují jakési úrovně, jakoby na psychologické úrovni se dá nahlédnout to, že jeden jakoby klasický pohled je, že já se dívám, já jsem skutečný, já dívám se na něco skutečného tam venku, že jo? Pak je ten druhý pohled, pro který existují dokonce už i vědecký jména, nějaká retrospektiva, už si nespomínám, že vlastně se já skutečně dívám na něco neskutečného ve smyslu jedniček a nul a vytváří se u mě dojem, to vědomí vytváří dojem, že se dívá na něco skutečného a pak ještě ten třetí pohled, že vlastně i já, i to, co na co se dívám, tak jsou taky jenom jedničky a nuly. Ve skutečnosti vy se, jako ta moje představa, jo, kterou vy se můžete dívat na, že realita je jakási nekonečná matice, jo, čísel, protože všechny ty vibrace, můžeme říct, jsou to čísla, dejme tomu jedničky a nuly. Proto ten geniální film Matrix, jo, že a teďka to vaše vědomí, jo, nebo respektive, co to je vaše vědomí, jo? Podle jako z toho mystického pohledu vlastně existuje jenom vědomí, jenom jedno vědomí a nic jiného než vědomí neexistuje. A teďka a to vědomí z mystického pohledu je vlastně ta prázdnota bez formy a bez obsahu. Jo? Prostě prázdnota, která má schopnost vědomí. A mystici říkají vlastně ta prvotní myšlenka, já jsem, jo? Je vlastně ta vlastnost bytí je schopnost vědomí, které pak vytváří všechno ostatní. To uvědomění si prázdnoty, že já jsem, jo, tak vlastně generuje celé to myšlení, které pak vytváří ty matice, rozumíte? Rozumím. Teďka, a to vědomí se dívá na tu matici a teďka vidí prostě, což je samotné to vědomí. Ta matice není nic externího, existuje jenom to vědomí, jo, z mého pohledu. A to znamená, že ta matice je to, čemu bychom mohli vlastně říct myšlení. A když se to vědomí dívá vlastně na to myšlení, tak se dívá prostě na ty soustavy těch jedniček a nul nebo čísel a cokoliv. A vlastně a ty interpretuje nějakým způsobem. Jo? A teďka jedna z těch matic může prostě nabývat, jakoby interpretovat sama sebe jako já. Jo? A získat vlastně ta forma
toho Matrixu, ta část toho Matrixu může nabít dojmu, jo, že je taky sama sebou, že taky já jsem, ale už to je omezené, už to je omezenější jakoby formě mé vlastní identity, jestli mi rozumíte. Znamenalo by to, že já jsem je 0011 nebo různě tak, že to je o nule a jedničce? Přesně tak. Mně to připadá nesmírně chudý. Je to úžasné. Co když existují vesmíry, které mají daleko víc kódů? No rozhodně existují a nemusí dokonce, já se domnívám to právě... To jedna nula nestačí na některé věci a třeba... Hlejte, to je prostě to, co jsem říkal o té platonské realitě. Tato realita vychází prostě, víte co, tam je neskutečný až jako nadskutečný si uvědomit nebo pochopit, jak je možný, že vesmír se řídí matematikou. Jo? Že co všechno tady kolem sebe vlastně, tak jsou jako výsledky matematiky a dá se to jakoby matematicky popsat všechno. Jak je to možný? Jo? Einstein si kladl tohleto, myslím, že Einstein to byl, kdo říkal, že prostě jako ta nejúžasnější záhada, jako vůbec, co si kdo dokáže přesadit, jak je možný, že se vesmír řídí matematicky. A to podle mě vychází z toho, že prostě na začátku je jakási, já tomu říkám platonská matice, víte, když se použijou metody kvantové fyziky, jo, tak se dá tohleto trošku jako i implementovat do té filozofie, že na začátku je nějaká matice, operátor, myšlení a podobně, jako to je trochu technická debata, ale když si představíte, že na začátku je nějaký ten zdrojový kód, jakoby, který vlastně jenom říká 1 + 1 = 2 a to je celý. Jo. V podstatě jako něco v tomhletom smyslu by jako stačilo, aby vznikla ta realita do té komplexnosti, tak jak ji máme dnes, se vším tím velkým třeskem a kvantovou fyzikou a koronavirem a já nevím čím vším. To všechno vychází z toho 1 + 1 = 2. A teďka, co je pro vás zdrojový kód? Mluvil jste o zdrojovém kódu. A ten zdrojový kód podle mě, jo, může být nastaven tak, jak my to vnímáme. Jo? Myslím tím tu platonskou, jakoby ty platonské ideje, ten počátek těch abstraktních ideí, že prostě existuje jakési čísla, které mají jistý vlastnosti. Ale dokážu si představit, že takových jakoby platonských matic taky existuje nekonečně mnoho a lišej si. Jo? A ty generují úplně jiný světy. Rozumíte? A teďka v mystických zážitcích jako se dá podle mě dobře nahlédnout, jo, že vlastně já jsem strávil nedávno, v listopadu jsem byl týden ve tmě a protože se celou dobu soustředím jako na tyto otázky, tak mi to tam prostě přicházelo taky úžasně. Prostě v jisté chvíli se vám začne ztrácet hranice mezi úrovněma vědomí. To znamená, že vám se třeba zdá sen, jo? Ale z toho snu se probudíte do jiného snu. Jo? A z toho snu se probudíte jakoby do reality skutečný a najednou si uvědomujete, že sedím v té temné místnosti tam, jako jsem to já teďka, to, co prožívám, ale současně prožívám i ten sen. Jo? To znamená, že jsem v té tmě, vidím, že nic nevidím, ale současně mě před zrakem běží ten sen, který se mi jako zdál předtím, když jsem byl plně v tom snu a najednou vlastně začnu existovat, si uvědomoval jsem si tedy, že existují v těchto dvou, někdy i třech realitách současně. A to vědomí to stále pojímá, chápu to. Protože to vědomí má jakoby striktně oddělené, za normálního stavu má striktně oddělené úrovně jakoby vědomí, podvědomí, rozumíte, nadvědomí, které spolu komunikují, ale ne tím způsobem, jak my jako komunikujeme mezi sebou. V vidělém stavu jsou vlastně ty podúrovně vědomí nám nedostupné. Já nechci fušovat do řemesla. Jakoby paralelní světy. Jasně, ale nechci fušovat do řemesla psychiatrům, psychologům a Pierrovi a podobně. Pierre Lachaise je v tomhle to mnohem větší odborník, víte, má to Junga na studoní, ale já to chápu tak, že prostě jsou ty na úrovně, jako to naše denní vědomí je striktně oddělený a my prožíváme vlastně jenom tu jednu realitu jakoby vědomně. Jo?
Jenže tady v těch jako stavech toho, v těch jako pozměněného stavu vědomí, což se v té tmě si myslím, že je naprosto nejdokonalejší prostředek, jako, a to mě fascinuje, je to tak jednoduchý, stačí se prostě zavřít, zasnout, vypnout a vydržet to týden, rozumím, nebo pár dnů, jo. A nemusí se nikam jezdit do Jižní Ameriky na ayahuasku a podobně. To si myslím, že tohle je úžasný zážitek, který bych každému hledači odpovědí na to, co to je realita, doporučili. Ale jenom, to jenom dokončím, že a v té tmě, když se vlastně oprostíte, nebo jako tam přirozeně vymizí ta moc myšlenek nad vaší existencí, jo? Protože vy, když tam sedíte a na začátku si řeknete vlastně, a co tady budu dělat za 10 minut, co budu dělat za hodinu, za den, za týden, a vyjde vám ta sama odpověď, prostě sedět nebo ležet, nic jiného se tam nedá dělat, rozumíte? A ve tmě, kde nejsou žádné zvuky, je to dokonale izolovaný zvukově i vizuálně, a najednou se začnou prostě dít věci, protože síla vaší mysli začne slábnout, jo? Protože vy jste prostě v tom okamžiku bytí a nic jiného se tam jako nedá dělat, takže prostě jenom jste. Jo? A ta mysl přestane začíná ztrácet jako tu sílu vytváření té iluze a vy se podle mě dostáváte víc a začnou se mazat ty hranice mezi těma úrovněma vědomí, začnou slábnout a najednou začínáte vidět prostě, začínáte prožívat jakoby tu realitu na různých úrovních současně. Jo. To je jako úžasný zážitek, který mi prostě říká o tom, že za denního vědomí v nějakým způsobem také komunikujete s těma hlubšíma úrovníma nebo vyššíma úrovníma vědomí, ale ne tak, že jakoby, jak komunikujeme my spolu, nás to svádí si říkat, že sám se sebou bych taky rád komunikoval tak jako s vámi, neboli řeknu třeba, chtěl bych ještě jeden hrnek čaje tady, tak bych si ho tady zhmotnil, že jo? Řekl bych sám sobě, zhmotni mi tady hrnek čaje, ale tak to nefunguje, ale funguje to. No, funguje to jinak, podle mě. Tak ten komunikační protokol podle mě probíhá na úrovni jakoby emocí, jo? Protože a emoce jsou taky podle mě jakoby abstraktní věmy vědomí, které my nějakým způsobem můžeme kontrolovat. Jako svoje myšlenky, svoje emoce, někteří lidé dokážou ovládat, a to si myslím, že je celý ten svatý grál mysticismu, umět ovládat své myšlenky a emoce. A jestliže tohle jako zdokonaluju, tu schopnost ovládat své myšlenky a emoce, tak tím programuju, vlastně to je ten jazyk, kódovací jazyk, kterým pak dokážu programovat hlubší nebo vyšší úrovně podvědomí, které pak vlastně mi vytvářejí zpětně to, co prožívám v té denní realitě. Čili, jestli to správně můžeme pochopit, tak my tady žijeme, naše vědomí tady žije v určité realitě a ty staré reality, dejme tomu těch 100 let nazpátek, byly o tom, že jsme svým způsobem oběti té reality, že tady máme svůj program, dejme tomu karma, dharma, který máme projít a máme ho žít. Tím, jak se lidstvo vyvíjí se lidské vědomí, tak to vědomí přichází na to, že v tom programu samo může tvořit. Samo může tvořit další a další programy. Tak ajťáci to dělají, že tvoří další a další programy. Programy v programech. No. A teď vlastně, no. Vy jste krásně naznačil, že vlastně my to lidské vědomí můžeme použít nejenom teda tvořit programy v programech, ale tvořit si i vlastní programy. A s tím programem, kterým žijeme, začít ne manipulovat, ale začít sám programovat a sám tvořit. Takže třeba, když se tady sedeme za 30 let nebo za 20 let, tak možná už budete schopni tady nejenom se mnou povídat, ale dostanete chuť na kávu, tak si prostě tu kávu tady naprogramujete a ona se zhmotní a hezky si ji tady vypijete. A já třeba dostanu chuť na dort, doufám, že už ne.
A třeba bych se naprogramovala dort, anebo také bych se naprogramovala utučňovací kůru a do 5 minut bych měla všechno pryč, protože prostě bych zadala mozku, zadala bych tam program, já bych chtěla prostě zhubnout a líbí, nelíbí, prostě jdem do toho a dělo by se. Teď jsem to trochu odlehčila, ale jenom chci říct, že dříve jsme byli takový jako pěšáci v těch programech, moc jsme si tady netroufili, byli jsme rádi, že tady něco odžijeme, něco, co nám nějaký zdrojový kód naprogramoval, nebo co jsme dostali do zdrojového kódu pro naše vědomí, abychom se něco uvědomili. A s vývojem našeho vědomí vlastně zjišťujeme, že už nemusíme něco odžívat, něco prožívat, můžeme už se tady sami tvořit. Mm-hmm. Vy jste vlastně teďka popisovala to, co se dá nazvat víceméně jakoby probouzením, nějakým způsobem vědomí. Osvícením a to. Víte co, já s vámi souhlasím. Jako a bych a věřím tomu, že za těch 20 let to tady bude, že si tady sám vytvoříte svoji realitu. No, já bych to dokonce nenazýval jako zlehčením, jak jste řekla. Já si myslím, že o to tady skutečně jde, protože my jsme zažili v posledních, řekněme, 500 letech, jo, nějakou, no možná ne 500 let, ale dejme tomu někdy, já bych řekl, jakoby začátek průmyslové revoluce byla vlastně taková jako jistá forma obrovského probuzení, osvícení tomu, čemu dneska jakoby říkáme tomu vědeckému osvícení. Jo. My jsme vlastně začali chápat a dekodovat, jo, ten matrix, nebo ty, jak říkáte, ty zdrojové kódy toho, jak realita funguje jakoby na té hmotné úrovni. Jo. Víte co, Isaac Newton, to, co vlastně objevil, tak to se taky ne úplně dobře ví, že on byl vlastně alchymista, to byl jeden z největších alchymistů, ale současně byl geniální fyzik i matematik, že nejenom to, že objevil ty slavné Newtonovy zákony, podle kterých se vlastně, které dneska používají všichni vědci, fyzikové i dokonce v NASA, tak nikdo jako nebo málo kdy se používá pro výpočet balistiky nějakých raket a podobně Einsteinovy rovnice obecné teorie gravitace, jako myslím, že na 99,99 případů postačí prostě Newtonovy zákony. A současně objevil diferenciální kalkulus, který nám umožnil úžasným způsobem vlastně předpovídat budoucnost svým způsobem. Vy když vezmete nějakou pohyb nějaké dělostřelecké koule, tak na základě těch pohybových rovnic diferenciálních dokážete spočítat, kde ta koule bude třeba za 10 vteřin, za 20, rozumíte? Takže ta doba té renesance a pak vlastně této vědecko-technické revoluce, to bylo obrovské probuzení, jo, které vedlo k tomu, jako ke všem těm jakoby hmatatelným, úžasně pokrokovým jako technologiím, které osvobodili lidi od těžké práce na polích, já nevím, co všechno, rozumíte, můžeme komunikovat přes telefony a tak dále. Na druhou stranu, to myslím, že každý jako rozumí, že jo, to vlastně byla už jistá fáze, nebo vždycky to tak bylo, to byla prostě obrovská transformace už toho, jakoby té nevědomé společnosti, takové řekněme, k té moderní vědecké společnosti, jenže dneska se zdá, že dochází zase k jakési formě transformace a domnívám se, že ta druhá vlna jakoby té transformace, ale tam už bych ji nenazval možná úplně tou renesanční vlnou, tak ta nastala někdy prostě v první půlce 20. století právě se vznikem kvantové fyziky, která ukázala jakési meze toho klasického prostě subjekt, objekt, dualitního pohledu, jo. Jo, tam tenhle ten pohled na tu objektivní realitu, subjekt, který to pozoruje a ty dva jsou od sebe oddělený, tak tam se to jako začalo celý jakoby komplikovat a začalo nás to vlastně z mého pohledu jakoby v některých aspektech jako přivádět zpátky jako k tomu počátku a přezkoumání těch samotných pilířů, na kterém to všechno stojí. Jo? To je kvantová fyzika. A ta kvantová fyzika nám vlastně začala ukazovat, že ty racionální, jakoby ten logický způsob přístupu
k realitě, k objektivní realitě, je, není tak úplně jakoby udržitelný. Mm-hmm. Nakonec to pak ukázala matematika sama, našla svoje vlastní meze ve smyslu Gödelovy věty o neúplnosti, to znamená, že vlastně jakýkoliv logický, racionální systém vlastně taky musí stát na nějakých axiomech, které prostě vedou k rozporům a podobně. Takže vlastně to 20. století nám ukázalo jakési hranice, jo, kam se dá dojít prostě jakoby racionální myšlení. A mystikové to prostě říkají už 10 000 let. Jako tu skutečnou podstatu prostě tu vám nikdo ani já nedokáže zprostředkovat a vysvětlit pomocí slov rovnic nebo výpočtu. Jo. Ta skutečná realita, to skutečný, ta skutečná podstata, ta se dá jenom zažít. Jo. Ta už nelze jakoby sdělit, že prostě budeme vychovávat děti tak, že jim vysvětlíme, co to je realita. Jo. Naštěstí to tak nejde. Jo. My ty děti můžeme víc k tomu, aby byly dostatečně otevřený, aby si to zažili sami a pochopili. Jo. A ještě jsem jednu jako myšlenku k tomu, co jste tam zmínila, prostě ten na začátku někdy, že ten jako ta platonská matice, jo, ten platonský matrix, který formuje jakoby tu realitu tak, jak my teďka jako vnímáme, s pocitem, že ji vnímáme stejně, jo, tak ta je vlastně taky jakoby to je jenom jistá forma, která se taky může změnit a právě v těch mystických vhledech, jo, je vidět, když se člověk jakoby dostane, když se mu jakoby to vědomí rozšíří, tak najednou začne vnímat jakoby i ty paralelní reality, které jsou prostě úplně jiný a dokonce se zdá někdy až strašidelný, jestli se dá vrátit tady k té jedné konkrétní, která je prostě jakoby obrovský, nepatrně malej výsek z celého toho, z těch možností všech těch různých realit. Jo. Takže jako v tomhletom smyslu ani tato realita prostě není nic jakoby absolutního. Tak, no. V Matrixu bylo moc hezky vidět, že vlastně ten stvořitel, který tvoří reality, měl tam hodně monitorů a ty reality sledoval, že jo, paralelně. Takže nabízí se otázka, kdo tvoří ty reality. Dejme tomu, že u nás v našich realitě další reality tvoří ajťáci. Kdo vytvořil naši realitu a kdo tvoří další a další reality? Zabývá se tím taky věda? Kdo jasně, je tvoří? Kdo jasně, je ten programátor? Jasno. Už třeba Židé jim říkali Elohimové, to jsou vesmírní programátoři. Známe ty programátory, jasně, kdo vytvořil tuto realitu? My samozřejmě, jako, aby jsme, jako, je třeba připustit, si myslím, to, co já říkám, není samozřejmě jakoby nějaký oficiální vědecký pohled. Jo? Takže věda samozřejmě, jako ty programátory, jsou, je spousta, jakoby, bych řekl, jako kapacit, které tímto směrem taky jako se zabývají. Jsou jakoby v mainstreamových časopisech vychází články o tom, že vlastně to, že realita je jakýsi jako počítačový program, tak vlastně nelze vyvrátit nějak. Jo? Ale nejde to snad teďka nějak, jako nevím, ani dokázat, že jo? Ale kvantová fyzika sama pracuje jako s těma multiverse jako s těma paralelníma realitama, takže to jsou všechno jakoby možnosti, které se uvažují nějak oficiálně, ale myslím si, že ten, jako ta otázka, jako kdo naprogramoval tuto realitu, ano, a jak, tak si myslím, že jako možná je to dobrá otázka a možná ani nemusí být tak úplně dobrá ve smyslu, že co si myslím, že je podstatný, jo, a o co podle mě se hraje i ta hra jako poslední dobou. Jo. To, co se děje vlastně v dnešní společnosti, je podle mýho názoru obrovská transformace a jedná se o to pochopení toho, co realita skutečně je. Vy jste mluvila o roli oběti, že lidi vlastně začínají chápat, že vlastně oni sami nějakým způsobem jsou tvůrci té reality. Stejně tak, jak já jsem, když jsem mluvil o té renesanci, že
kolik vlastně, co nám všechno umožnila ta, jako ten technický pokrok s tím, že nikdo z nás nemusí otročit jakoby na poli, že aby jsme vůbec měli co jíst teďka. Vlastně jídlo se dá vytvořit pár jako dotykama na displeji mého počítače, na mého telefonu, rozumíte, jo? Takže to všechno je úžasný, ale je třeba si uvědomit, že ta hra vlastně dneska se děje, že jako vytvořilo se cosi jako úžasného, jako byla to jedna fáze renesance, ale už dochází prostě k velkému pnutí, bych řekl, toho, co realita skutečně a tak, jak to vnímáme. Jo? A to podle mě vede jako k nové vlně transformace, jakoby uvědomění si toho, co realita skutečně. A teďka otázka, jestli to někdo programuje a kdo to programuje. Si myslím, možná není úplně tak jako důležitá, proto podle mě... Možná už za 30 let, no, až tady sejdeme, budeme vědět. No, já si myslím, že... Bude nám známo, kdo to přesně je. Možná máte pravdu, ale řekl bych, že mnohem důležitější je zatím teďka, nebo si uvědomit vlastně, co ta realita je, že to pochází nějak jako z toho, z těch věmů toho vědomí. A když se zamyslíme pak, co to jako vědomí je a vezmeme v úvahu i to, co o tom už 10 000 let vypráví jako mystická nebo alchymistická škola, která říká prostě, že vědomí je nějaká prázdnota, pak ten akt toho uvědomění si, že já jsem, je vlastně ten esenciální bod bytí, že jo. To bytí je právě proto, že já si uvědomuji, že jsem. To je jediné, co vlastně je, to je to bytí, které pak jakoby vytváří prostřednictvím myšlení ten matrix, jo. Teďka, takže z mého pohledu já bych řekl, že ten programátor, jo, je to samotný vědomí, jo. To samotný vědomí vytváří vlastně ten program i ty programátory, ale na úrovni toho chápání toho kódu, jak to funguje, jo, tak já jsem kód, který jsem částečně si napsal já sám, ale z velké části mi ho napsal někdo jiný. Stejně tak jako tahle realita je realita, která si napsala kód sama, ale částečně někdo jiný. To znamená, že tam jsou skutečně jakoby úrovně, dřív se tomu říkali hierarchie, dřív se tomu říkali božstva, že jo, ano, Bůh, ten. Takže dneska se to třeba dá vidět trošku jakoby z toho jiného pohledu těch, jako, těch zdrojových kódů, nebo vlastně ten zdrojový kód je sám ten programátor, rozumíte? Ano. Ten zdrojový kód sám už je ten programátor a můžeme tomu říkat Bůh nebo programátor, rozumíte? Takže v tomhletom smyslu samozřejmě se jako k tomu zřejmě taky jakoby dostáváme, jo? Říká se, že nějak to vědomí prostě se rozšiřuje, tím se dostává na nějakou vyšší úroveň, kde vlastně získává jakoby jiné schopnosti materializace a podobně, což můžeme říkat, že se prostě pochopí trochu zdrojový kód této reality a dostává se prostě k širšímu, jakoby většímu, hlubšímu zdrojovému kódu. No. Když se tady fakt za těch 30 let sedneme, to bude tak zajímavý. Víte, co mě fascinovalo v Matrixu? Ten svět toho stvořitele, toho Elohima, který programoval, a ten svět té vědmy, který taky programoval, ale jinak. Na jiných frekvencích, na přesně, úrovni no. lásky, citu. No. A on programoval na úrovni 0,01, čili na úrovni, dejme tomu, pozemsky řečeno rozumu. A fascinovalo mě, že ten svět těch jiných vyšších frekvencích, těch citových, v podstatě pro začátek vyhrál, nebo na nějakou dobu tady na planetě vyhrál. A ten poslední rozhovor těch dvou, jestli si dobře vzpomínáte, tak ten byl přesně o tom. Přesně, no. A víte, co je fascinující, až mi z toho jde husí kůže, to je zajímavý, protože nevím proč, ale zrovna včera jsem si našel článek o tom, o té triologii, že vlastně většina lidí to desinterpretuje jako tu zprávu toho filmu. A včera jsem si to pročítal a ještě jsem si pak některé ty díly pouštěl,
večer a je to náhoda, že vy jste zrovna mě přišel, že tohle je obrovsky podstatná věc. Přesně jo. Tak. Protože tam bylo skutečně, tam nešlo o toho Nia a to byly jenom prostě vedlejší jako příběh, ale tam jde skutečně o ten, jakoby ten střed toho tvůrce, že ne, toho architekta, že ano. No, a té vědmy, že jo, a to je skutečně ten, vlastně ten dnešní pohled, jako z dnešního pohledu, nebo tak jako ty slova, které jsem teď použil, co se týče toho vědomí, jak je vlastně ten rozdíl mezi tím myšlením a tím jakoby čistým vědomím, které jako vychází sice z té jakoby nicoty prázdna, ale ten, jako ta tvůrčí síla toho, to, proč se vlastně to vědomí, proč si uvědomí to já jsem, jo, to já jsem, to je ta láska, že jo, to je to, co vlastně to všechno pak tvoří a jak to už je prostě, tam jde o to právě možná to uvědomění si přes všechny tady ty závoje, která nám jako halí tu skutečnou podstatu té reality, se dostat zpátky k tomu esenciálnímu bodu bytí a uvědomění si, že to já jsem vzniká, protože celé to vlastně vzniká z nějaké té, jako té lásky, jak jste už na začátku položila otázku, co to je vlastně láska. To já jsem je ta láska, jo. To bytí je ta láska, jo. A ten architekt byl taky já jsem, ale ta láska mi tam zrovna u něj chyběla. No, protože ten, a to je právě... Já jsem tam viděla jenom ty číselný kódy u něj. No přesně, a to si myslím, že to je něco, co se dneska jako dá vidět i venku trochu, jo. Že právě ten, to já jsem, ale založený na tom, na těch výpočtech, na těch kódech, jo, tak to je prostě jakoby ta iluze, jo. Když to ta skutečnost vždycky je ta vědma, jo. To celý vždycky bude pocházet do té vědmy. Ten architekt, to celý jako, to je konstrukt, to je iluzorní konstrukt, jo, který... Čili on je sám program. Já si myslím, že ten, on je sám program, přesně, že celý to prostě jako program, pochází z té vědmy nebo z toho uvědomění si, jo, já jsem, což je láska, což není žádný program, kód. To je prostě počátek toho myšlení, jo. A teďka, a to celý to myšlení, ten kód pak, jo, tak ten pak za sebou prostě nějakým způsobem maže ty stopy, aby bylo těžký, nebo prostě to je ta hra prostě, aby my jsme ten kód zpátky jako dostali se k tomu chápání vlastně zpátky k tomu skutečnému bytí, což je ta vědma. No. To je fascinující, že jsem včera zrovna před tímto rozhovorem jsem se tím tak zabýval. No. Určitě si vás pozvu dřív než za 30 let, ale možná objevíme ještě to, že třeba láska program není. No, teď to jsem říkal, jako ta láska podle mě je... To je vlastně to, k čemu jsem já dneska s váma chtěla dojít. Přesně, ta skutečná, jako mystická láska, to je podle mě v tom filmu, abych mohl použít ten příměr, jako je to stělesení toho přístupu té vědmy, jako jenom ten pocit prostě toho, že já jsem a že všechno je tak nejlepší, jak může být, jo. Že to je všechno je to správně, všechno je to prostě produkt té lásky. Láska nemůže vyprodukovat nic, co je jakoby špatně, rozumíte? Ať vezmete cokoliv, vezmete si cokoliv, jo. Takže já jsem je víc než program. Přesně tak, ale jasně, to já jsem, to je prostě... Ta esence, ten zdroj já to jsem. To je esence toho zdroje a to je esence toho vědomí, že to je prostě to vědomí je. Co je to vědomí? Vědomí je to uvědomění já jsem, že protože vy když řeknete, jako když se pokusí, jako třeba řekněme vědecky někdo definovat, co to je vědomí, jo, tak je to schopnost si sebe uvědomovat, nebo tak vždycky dospějete k tomu, že tam vždycky ten vědomí je schopnost si uvědomovat sám sebe. A co je to uvědomovat? No uvědomovat je schopnost vědomí a už jste rozumíte. Tomu se říká ten Ouroboros, jak je ten had, co požírá Uroboros. Sám sebe. Ouroboros, že jo, požírá sám sebe. Prostě tam to je meze, jo, to je mez, za kterou už to nejde, jo. To je ten, cokoliv zatím už je ten program, cokoliv předtím je to je to bytí, to je ta láska, no. A nějakých těch stavech vědomí, jo, jako
Víte co, dnešní situace podle mě, to, co se děje dneska venku, tak nějak jako vychází vlastně z té manipulace strachem, jo? Že jako strach z mýho pohledu je tak jako trochu opak toho, opak té lásky. Jo? Opak lásky není, že jako nenávist nebo něco. Strach je takový šikovný program, no, kterým se dá výborně manipulovat další programy v lidech. No jasně, ale a to je ten základní, jo? A ty strachy právě, jo? Tam si myslím, že je ten, a ten základní je prostě strach ze smrti, jo? A ten se nám nějak jako snaží nějak jakoby teďka ta doba nějak jakoby vnutit, že jo, a nějak ho programovat, ale ve skutečnosti ten strach ze smrti je podle mě to nejdůležitější. Právě, jste, jak jsme se bavili, jako, je, jako změna toho přístupu, nějak ten paradigmatický pohled, je to k něčemu dobrý, jako právě proto, když si člověk uvědomí, že vlastně všechno je to jenom vědomí a že vlastně i ten i ta smrt je svým způsobem jakási jako konstrukt, program, iluze, jo. A jakmile se vlastně, a to nejdůležitější, co vlastně v té nové renesanci podle mého názoru je, je zbavit se strachu ze smrti, která vám otvírá obrovským způsobem jakoby dimenze vědomí. Rozumíte? Moc dobře. Nové dimenze vědomí. Jo. Já vám nesmírně děkuji za nesmírně zajímavý rozhovor. A jestli vám to nevadí, pozvu si vás mnohem dřív než za 30 let. A já nejraději bych ještě letos, co nejdřív. Jasně. Jestli vám to nevadí. Můžeme se třeba za měsíc, za dva měsíce, že bychom pokračovali, protože já mám na vás tolik otázek a myslím si, že diváci tež. Tak jestli vám to nevadí, já se vás zase brzo pozvu. Určitě, pak příště si můžeme popovídat o tom, o rozlousknutí těch kódů, jak vlastně ty kódy fungují. Výborně, ano. A o rozlousknutí, jak můžeme v sobě rozlousknout kódy strachu třeba. Přesně tak. Abychom si sami mohli pomoct. Moc děkujeme.